Hello, baby. I like it. Počkej, taky typci nás skoro porazili, čo má skin na pisky per ty kokot, jak by včera zapol Apex. A to nehovorím, to tam nesmím, že by mal málo peňazí, ale keď dlho hráš Apex, tak většinou ti padne lepší skin. Ale je to fakt chudák! Nemá peníze. Ale ty kokot, já jsem to myslel tak, že keď máš hodiny na Apexe, tak ti free packy padnú prostě lepšie skiny, chápeš? Sorry, já jsem myslel.